Začnu tak, že bude hned jasné, kdo je mým dnešním hostem. Jmenuji se Tereza Kostková, nejsem z Kostky, i když vlastně ano, ale já měla na mysli Hrad a parafrázuji úvod každé ze 6 knih svého dnešního hosta, Kastelána Evžena Bočka, protože prostě nemohu jinak. V kolik jste dneska vstával, pane Bočku? Já tak jako obvykle, asi tak v 5:30. Tak krásně, a vy přichodíte doslova spát se slepicemi. No to jo. No, to je v kolik? Já chodím třeba tak jako v létě tak v 9:30, protože světlo je dlouho, 10 a teď jako klidně jdu i třeba z 9:30. A myslím, že vám všichni závidím, vy musíte být prostě vyspaný do růžova dneska. No já zase brzo stávám. No počkejte, to jste vyspaný do růžova, no, i tak. No tak ale já, to jako mám, já mám občas takový divoký noci prostě, tak se budím a tak. No tak možná spisovatel, píšící prostě. Kastelán, to možná jsou divoké noci, to víte, možná tam lítá nějaká aristokratka na koni. Uvidíme, o tom všem si budeme dnes povídat na dvojce. Píšící Kastelán jsem použila zcela záměrně, protože můj dnešní host, pan Evžen Boček, používá raději toto sousloví, řekněme, než Kastelán a spisovatel, ale obojím je, všechno to vlastně platí. V roce 2012 dostal cenu Miroslava Švandrlíka za nejlepší humoristický román a s prodejem jeho knih o aristokratce se roztrhl pytel, dalo by se říci. A dodnes je možná trochu překvapený, i když už věřím, že si také trochu zvykl i na pozornost, i na to, jak je kupovaný a čtený, i na tu popularitu, i na to, že se ho stále na aristokratku někdo ptá. A já vám především přeju hezké dopoledne. Dobrý den. To mi řekněte, tak když jste Kastelán, tak ptají se vás častěji na tu aristokratku nebo občas i na bílou paní? No, pravda je, že já posledních už asi tak 5-6 let nebo možná 8 už se tak snažím jako třeba neprovázet, protože ty prohlídky se v podstatě po vydání té aristokratky tak v roce 13 a 14 zvrhly v podstatě v besedu se čtenáři, protože se tam vždycky minimálně jeden nebo dva lidi v té skupině byli, takže kteří tu aristokratku četli a přijeli tam třeba i kvůli tomu. Takže jako oni a lidi, kteří to zase nečetli, tak na to prostě čučeli, co se tam bavíme, jako jo, takže já už se snažím neprovázet a ne, takže a s těma lidma se zas tak jako úplně jako do kontaktu nedostávám, jenom když je nějaký jako problém. A tak určitě se mě ale ptají na aristokratku, protože tam jezdí celkem dost lidí nebo mě píše dopředu, to je taková ta lepší možnost, že si přijedou podepsat knížky. Takže prostě aristokratku. No ale vím teda, co vím, tak se na to ptají při prohlídkách průvodců a kdo je kdo a tak dál a uklízečka, jestli jako pije a tak. Takže takže ano, ptají se na aristokratku jako asi víc, no. Teď, no ale dobře, vy jste 30 let Kastelánem, no. Takže aristokratku máme teda od toho roku 2012-13, ten velký úspěch a boom. Tak i předtím ptali se lidé, je bílá paní takové to téma, na které no, se ptali? No to samozřejmě, my máme teda černou. No to by právě zajímá, my já máme, směřuju tady k tomu. My máme černou, tak jako na to se samozřejmě ptali, ti lidi jako chcou. Čili jak máte černou, vy máte teda černou bílou paní? Ne, ne, my máme černou hraběnku, tak. Máte černou. My máme. A co to dělá u vás teda v Miloticích, co dělá černá hraběnka? Straší? No tak straší, tak jako říká se, že straší, ale já jsem ho teda ještě nikdy neviděl. Jako, a popravdě jo. Zažil jste někdy, že na Hradě straší? Jako nezažil, ne, já jsem žádný takový prostě, takový paranormální zážitek jako neměl. Ne. Dobře, a takže to jsme utekli, takže Milotice mají černou hraběnku, to je důležitý aspekt, protože i proto se jezdí na Hrady. No a jak je to s těmi bílými dámami, paními? Myslím, historii, jako proč je to tak váže k Hradům, ke Kastelánu? Mě to fakt hrozně zajímá. To, abych vám pravdu řekl, tak ty bílí paní teda, tak k tomu já nevím. Ale konkrétně vám můžu říct, že my máme tu pověst o té černé hraběnce, což byla hraběnka historicky doložitelná někdy asi v 19. možná koncem 18. století, která byla velmi zbožná a dost často se prostě stýkala se zámeckým kaplanem, modlili se a tak dále, mluvila s ním a tak. Její manžel byl žárlivý, tak údajně on zastřelil kaplana, nebo další verze, někdo zastřelil kaplana a od té doby prostě ta hraběnka vyšívala jenom prostě nějaké liturgické oblečení, a to znamená ornáty a takové věci, a chodila jenom v černým.
Takže proto. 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 Hezký, no, hezký, ale že no, baví. Tak je, ale já jako opravdu říkám, já. To je hezký příběh. Já jsem se s tím jako ještě nesetkal. Nebo s tím, s ní, nebo já nevím, jak to mám pomenovat. Ne, já spíš, když vás tak poslouchám, tak nechybí vám, že neprovázíte kvůli tomu zvýšenému zájmu o vás a poslední aristokratku, protože o tom moc hezky mluvíte. Nechybí vám, že neděláte ty toho průvodce teď? No, ne, jako nechybí, ne, ne. Tak já za těch vlastně 20 roků, já jsem celkem jako provázel. Jako ne, že úplně jako pořád od rána do večera, ale když byl nějaký nával nebo něco takového, tak jsem jako musel jít. A teď jako zcela výjimečně, to spíš někdo, že přijede nějaká taková návštěva VIP nebo něco, tak jako a samozřejmě. A chtějí vás třeba. No, ale jako VIP, oni jsou objednaní dopředu a ano, a tak je taková prostě minimálně slušnost, jako je provést jako takový lidi, takže jako prostě, ale tak já je většinou provedu, jak ten Josef, který má ty turbo prohlídky, jak tam v podstatě nic neříká, jenom jdeme dál. Jako jo. No je pravda, že kdy se u vás neprovázelo, to bylo myslím loni v dubnu, kdy se natáčela Aristokratka ve Varu, a kde my se dostaneme s Evženem Bočkem, píšícím Kastelánem, protože tento film jde do kin a jde do kin minimálně pro vás právě dnes a pro všechny ostatní od 18. ledna. Takže na to, jak se na něj těšíte, na to se zeptám za chviličku na Dvojce. Teď určitě správně řeknu, že film jde do kin a je to Aristokratka ve Varu pro diváky 18. ledna, ale pan Evžen Boček, píšící Kastelán, ten dorazil už dnes z Moravy, aby se podíval tedy asi na slavnostní VIP před premiéru, je to tak? No, je to tak, ano, přijel jsem se na to podívat. Zatím jste neviděl vůbec žádné práce, tedy jste nepopsaná tabule, jste v tomto směru divák, který vůbec netuší, co uvidí, kromě děje? Tak, jako tuším, protože jako to se natáčelo skoro celý v Miloticích. Jo, v podstatě, jako bych řekl, 70, možná 80% toho filmu. Vlastně veškerý interiéry jsou v Miloticích, takže ne, že bych tam pořád byl s nima na tom place. Občas jsem se tam jako přišel jako podívat a dali mě dokonce přečíst teda scénář. Co jste mu říkal? No, tak jako jo, tak Jiří Vejdělek to napsal. Dobře. Tam vymysleli teda postavy nějaký dvě nový. To byly i v prvním filmu byly vymyšlené postavy. Jo, a teď jsou taky dvě a jsou dvě. Takový vtipný. Jako tyto jsou takový vtipný. Hraje to Petra Nesvačilová, Tomáš Jeřábek a ti jsou opravdu jako vtipní. No a samozřejmě tam konečně přišla ta Deniska, jako po které všichni volali, už po tom prvním díle, jak to, že tam prostě není, tak teď je tam ta švihlá Deniska. Ano. No takže to uvidím, jako co teda, jak to bude vypadat. Dobře, ale pane Bočku, něco jiného je sledovat na place, no, spoza kamery a potom to projde střižnou, třeba, no, jasně. Já nevím, půl roku a může vylézt ledacos, takže... No, takže, jo, tak uvidím, jako jo, tak já uvidím, co z toho vyleze. Že dneska to uvidíte komplet celé, prostě s hudbou z titulky dneska večer. Jo. Ale těšíte se, předpokládám. Jaký jste divák? Já bych nepoužil slovo těší. Ano, jaké byste použil? Já bych použil asi slovo, jsem tak jako... Mírně zvědavý, jako jo. Jenom mírně. Protože to není, že bych jako ten film, to bude hrozný, já se netěším a tak, to ne. Ale já už jsem poslední dobou tou Aristokratkou tak předávkovaný, že kdybych jako prostě řekl, že se těším, tak bych prostě kecal. No co poslední dobou, vy jste to říkal docela často, já jsem to slyšela i ve starších rozhovorech, jo. Že je to pro vás vlastně hodně, to téma ze všech stran. Vy jste to možná vůbec nečekal, že jo, když jste no jí tak jako psal, já jsem to nečekal vůbec. Že budete obklopen Aristokratkou, jo. Ze všech stran. Tak jako jsem nečekal vůbec, jako jo, že to dojde až sem v podstatě, jako jo. Protože to, jako to vyšlo v nákladu 1500 výtisků a potom se to teda rozjelo. No až ta cena toho Miroslava Švandrlíka najednou samozřejmě to rozpoutala. No. Vy jste tu první psal prý skoro 10 let. No, tak nějak. A vy jste říkal, že jste ji psal skutečně se zájmem, jaksi jenom pro sebe, že jste neměl... Já jsem vůbec neměl žádné ambice, vůbec, jako. Ano. No a to mě právě ale zajímá, proč teda jste ji psal, když jste neměl záměr. No tak já jsem si psal prostě takový...
Já jsem to bral jako svým způsobem jako takový únik nebo relax a bavilo mě to. Tak někdo si doma, já nevím, někdo si doma třeba háčkuje a taky od toho nic nečeká. Jako jo, pak si dá dečku prostě na stůl a hotovo. Nebo něco takového, jako jo. Nebo si doma vaří a taky nečeká, že bude vařit v nějaké restauraci luxusní. Takže to byla prostě taková jenom jako záliba, jako jo, a protože mě napadaly ty věci, jak to, co s tím chcete dělat, když to máte v té hlavě, jako jo, tak jsem si to tak jako začal psát, no. Tomu rozumím, ale i doma jídlo aspoň jeden člověk ochutná, i na dečku se něco třeba postaví. A jo, to máte pravdu, četl no. Četl to aspoň třeba někdo, myslím, během těch 10 let třeba aspoň odstaveček dával jste to někomu Po číst. Určité době, když už jsem toho měl jako hodně, tak jsem to tak... A já jsem to tady nikomu neříkal, jako jo, ani manželce jsem to neříkal. Aha, nevěděla třeba, já no, si tak píšu. No, jo, a potom jako, že jo, proč jsou tam tak jako pořád divně zavřený, co tam jako dělám, už se ptala, jako prostě. Jste se musel přiznat. Jestli něco jako, něco hroznýho tam nedělám v té kanceláři, tak jsem jí prostě to dal přečíst a... No a dobrý, prostě, tak nerad, prostě, tak smrdí samochválu, ale smála se prostě. No ale jako, to můžete takhle říct, jenom technicky. Jo, tak smála se. Jo, no a potom jsem opravdu jako náhodou v Brně potkal Martina Reinera, což je nakladatel, s kterým jsem se znal ještě v době, kdy on se jmenoval Pluháček, to je zase jiná historie, ale to je jedno. Ale, no a tak prostě, s kterým se dlouho neviděl a takový, a co děláš a jak a tak. A protože já jsem u něho vydal tu prvotinu pod tím pseudonymem, ten deník Kastelána, ale pak jsem už nic nedělal. No a jak jsem řekl, že jo, že si tak něco píšu, on říká, tak mě to pošli. Tak jsem říkal, jo, jak jsem mu to poslal a potom od jeho manželky Barunky už za 3 dny došla prostě nadšená reakce, teda, že se to vydá. No a tak jako k tomu došlo. V podstatě, jako já, kdybych ho tehdy asi nepotkal v tom Brně, tak já bych to smolil do dneška, jako jo. Opravdu a bylo by to v tom počítači a byl by tam možná jenom ten první díl, protože já jsem to furt dokola přepisoval, mazal a tak dál, jako já, kdybych to nevydal, tak jako se to furt dokola mění a možná po nějakých x letech bych to vymazal a řekl bych, že to je k ničemu, jako jo. Vlastně tenhle příběh by se mohl jmenovat, jak jsem uštrikoval poslední aristokrátku. Jo, asi jo, no. Tak o toho ještě chvilku zůstaneme v našem dalším povídání na dvojce. O tom se dá s lehkostí říci, že hudební dramaturgie na nás zcela napojená. Povídáme si s Evženem Bočkem Kastelánem a spisovatelem. A to je píseň, která vám udělala dobře, podle všeho. No samozřejmě, to já miluju. Noc na Karlštejně je prostě úžasná. Jaké jsou noce tam u vás? No tak noce jsou... Klidné. Noce jsou klidné, protože my jsme na kraji, úplně na kraji vesnice... Jo, takže v noci je tam klid i přes leto. Jo, a ještě máme tu možnost, tu výsadu, že u nás se dá zavřít park, jako na noc zamčít. Prostě jsou objekty, kde se prostě ten park zamčít nedá. A tam přes leto je to v noci opravdu jako občas jako divoký. No tím se dostáváme zase zpátky k tomu natáčení, nebo Aristokratka ve Varu je opravdu aktuální téma. To asi nebyl vůbec klid, když jsou tam filmaři, ale možná jedinou výhodou bylo, že jste konečně nenatáčeli v zimě. Já myslím, že ta první, která se točila v zimě, to musel být, promiň ten výraz, ale brutál. No tak to bylo strašný, to už ani potom řekli producenti, že už nikdy nebudou nic natáčet v zimě. Jako překvapilo vás to, jak je to náročný? Jako abych pravdu řekl, jako já jsem tak věděl, protože tam už probíhalo, já nevím, já jsem nazadžel třeba 20 filmování, ale musím teda říct, že v zimě se, jako v takové zimě se netočilo ještě nikdy, jako to se dělalo, myslím, leden, nebo únor, já teď nevím, tak nějak, ale opravdu jako v echt zimě, teďka oni se všichni musí někam schovat a na tom zámku všude nejde topit, takže oni nás vyhnali z kanceláří a ze všeho, co tam máme. Jako při tom aby prvním tam, díle. Při tom prvním díle, no teďka při tom druhým skoro taky, protože ona byla. Ono to jaro, ale ono bylo velice studený, ona byla hrozná zima furt. Ono bylo v tom dubnu fakt jako zima i v tom březnu, takže oni byli v podstatě furt tam, kde byli při tom zimě natáčení, tak byli teď. Jako. Moc jste si nepomohli. Moc jsme si nepomohli, no. Uvidíme vás zase přejít přes nádvoří. Ne, neuvidíte. Jako
Naštěstí nikdo mě to ani nenabídl, ale i kdyby mě to nabídl, tak bych nešel. Já tam nemění chodit prostě 10krát, jak blázen prostě a trošku doprava, a trošku doleva, tak. To je naprosto šílený, prostě to herectví je naprosto šílený, jo. Ale to někdo může dělat, to já nechápu. Jako. No tak občas někdo může. Nicméně, jestli jsem to jako dobře pochopila, tak vlastně, když jsme se bavili o tom, jak to vznikalo vlastně tím, že to je deníková forma. Ano. A i ta první věc, i ten deník Castellana byl deník, všechno je to, tak to byl vlastně váš deník. V podstatě nemám se ptát, jestli jste si někdy psal deník. Tohle jsou vlastně vaše deníky. Jo, já jsem si deník jako takový nikdy nepsal, protože to já nejsou jako tak systematický, jako já bych každý den si prostě něco a tak ráno jsem se zbudil a něco a tak dál. To vůbec ne, to nikdy. O sobě nikdy. Ne, ale každé ráno jdete psát Aristokratku. Ano, ano. To jo, tak protože to je... Tak je to vlastně takový váš deník. Protože to já si vymýšlím, ano, tak to je v podstatě jako můj deník. Tak samozřejmě, že ty věci, které jsou v té aristokrace, ty všelijaký situace a tak, tak nějaký, anebo některý z těch situací reálný základ mají, ale je to strašně samozřejmě přeexponovaný, jako jo, to zas není, že by to bylo běžný. A já to samozřejmě ještě... našponuju někam do nějaké strašné bizarnosti, jako jo, že to vypadá prostě hrozně, když se mi ptají, opravdu to tak je. A říkám, ne, to jsem si vymyslel, teda musím říct, počišlo, když, a ono je to, myslím, že v té dvojce, v tom Vevaru, tam jsou ty školní zájezdy. Tam jsou ty školní zájezdy, tam mám popsaný. Jak to jste jsou... možná nemusel přeexponovávat. No právě, já jsem si říkal, no tak já to schválně přeženu, jako úplně jako hrozně opravdu, jako jak jsou všichni vyřízení a celý ten ansámbl zámecký a že zvířata se jí poschovávali před těma dětskama, anebo to, co tam zažívají ty učitelky, jak ty děcka se jim furt ztrácí a tak a potom za mnou chodili učitelky a říkají, to jste napsal úplně přesně, nic jste si tam nevymyslel. Říká můj dnešní host, píšící Castellán Evžen Boček. Povídáme si s Castellánem, spisovatelem Evženem Bočkem. No já moc respektuju to, co jste mi řekl, že jste tak jako už jaksi nasycen tou aristokratkou ze všech stran. Na druhou stranu jste jí nasycen, ale vaříte dál. Chci říct, vy píšete, nebo už ho máte, ten prekel? To znamená, ten, že se vracíme časově před to, než byla poslední aristokratka do roku 83? Ano, já už ho mám jako víceméně jako napsaný. A jsem teda na to zvědavý, teďka si to jako nakladatel má číst, jako 2 měsíce na to neměl čas, tak třeba si to přečte, jestli. A oni to teda dali do edičního plánu, takže uvidíme, už teda dopředu, jako můžu říct tolik, že jsem opravdu to, co jsem sliboval, tak jsem splnil. A ne, že bych se musel, že jako já teď to musím splnit. Ta deníková forma už je opuštěná, ta už je hotová. Jako jo, ta už tam není. Ta už není deníková forma prostě. Já už jsem řekl, že skončím tím 6. dílem a že ta deníková forma je prostě vyčerpaná, ta už je prostě na kost. Tam už ani mě jsem cítil, že to nejde. Já jsem viděl, že ten 6. díl už opravdu bude poslední a teďka, kdyby mě někdo řekl, ať pokračuju, tak prostě ani za nic prostě, jo. Ani za $1 milion třeba nebo tak, protože by to nešlo, jako nešlo. No a tak, ale to už jsem, já jsem tady ten, k tomu teďka radši říkám prolog, protože každý se mě ptá, co to je ten prequel, jako jo, takže prolog, řekněme, nebo nultý díl, nebo úvod k té sérii, protože už jsem ho jako nad ním přemýšlel vlastně souběžně, když jsem psal ten 6. díl a začal jsem ho taky psát a chvilku jsem si myslel, že by se ještě mohl vydat před tím 6. dílem, ale pak jsem si říkal, no ti čtenáři potom by v tom měli hrozný zmatek a říkali si, to je blbec, jako, tady to má ukončený a už tam zase háže něco novýho, jako. No, takže je tady toto, jestli to letos vyjde, nevím, protože já jsem v takovým rozpoložením, že bych skoro, že mám skoro pocit, že už jsou tím unavení ti lidi, tak abych to do nich prostě nehustil, tak možná s nakladatelem, jako že budu snažit jako to vymluvit, že to necháme třeba na další rok nebo tak. Ale mně se ještě stala taková věc, jako když jsem to psal, mě do toho skočilo prostě něco, jenom takový nápad a tomu jsem se teď zavěnoval 3 měsíce a to je v podstatě epilog a to je aristokratka, pracovní název aristokratka na smrtelné posteli. Tak a ten mě teda bavil neskutečně, protože ten má zase jinou formu, to je v podstatě jenom dialog.
to je svým způsobem jako divadelní hra, nebo tady, když se dívám Český rozhlas, nebo rozhlasová, nebo něco takového. A to teda nevím, jestli to vůbec jako vydáme. A to už taky máte na papíře? To mám úplně napsaný, to už mám úplně hotový. Jako jo, to jsem teďka jenom, tak jsem si říkal, jestli to jako vydáme, teď uvidím, co on na to řekne, protože je to vlastně současnost, to můžu říct, jakože ona neumře v těch 21, ale v současnosti, nebo neumře, tam to není jasný, ale protože už se dotýkám v současnosti i nějakých témat, který by někomu možná mohli připadnout nekorektní, tak nevím prostě, až si to přečte někdo zatím, kdo to četl, tak se jim to všem jako líbilo, tak fakt jako nevím. Počkejte, to zní velmi lákavě. No, hlavně no. Podle všeho, jak to říkáte, vás to muselo nesmírně bavit. Jo, víte co, že já jsem mohl opustit takový to, že já jsem mohl opustit takový ty popisy, že jsem mohl psát jenom smrtka, dvojtečka, říká toto, Marie, dvojtečka, toto. Je to, že už víme, s kým si povídá. Jo, no. No to vůbec nevadí, o to lákavější to je. No. Já totiž slyšela, asi před rokem už jste se někde zmínil, že byste rád napsal divadelní hru. I mě to inspirovalo, že se vás tedy zeptám, jestli vás láká vyloženě divadlo. A tady jste to vlastně realizoval, ať už je to cokoliv, je to prostě dialog. Ano, ale není spíš to jako deník. Intuitivně, než bych si řekl já. A prostě tu formu, když jsem hledal, tak jako nemůžete napsat deníkový záznam, jako že někdo umírá. Jako, no asi jo. Ale vyleze z toho Dostojevský nebo Tolstoj, nějaká depresárna šílená. Ale tady toto se v podstatě odehrává během asi časově asi během hodiny a půl. Jo, ale není to, jako není to fakt jako depresárna, jak už já už vím, jak některý čtenářky hlavně se mi ptali, já neumře, já říkám, no já. A jsem řekl, ne, nesmí umřít, prostě nesmí umřít, ta aristokratka, jako jo. Ale toto je takový prostě, že to není depresivní, jako. Já myslím, že my bychom nic depresivního od Kastelána Evžena Bočka ani nečekali, no, ale zní to teda obojí velmi lákavě. I prolog, i epilog v Poslední aristokratky, o tom si povídáme na dvojce. S Kastelánem a spisovatelem Evženem Bočkem si povídáme i o tom, že odešel z deníkové formy a že epilog i případný prolog, pokud vyjde k Poslední aristokratce, tak už je jinou formou. Pojďme se vrátit. Nechci úplně, abyste nám popisoval ten prolog, to se čte, to nakladatel teprve bude číst, tak nebudeme mu to prozrazovat, kdyby nás pan nakladatel poslouchal. Ale pojďme se vrátit do toho roku 83 do 80. let. Proč jste tam vrátil aristokratku a na co vy tam vzpomínáte? No, ono to tak, jak si, já nevím, to už nesmím se zase prostě nějak tady proříct, jako, takže nebudu, ale v podstatě i jaksi s postupujícím věkem jsem najednou prostě začal, jako, že se vrátím na ten zámek jako v době socialismu, řekněme, jako jo, a ku podivu, na rozdíl od těch deníkových záznamů, kde to nemá vlastně zápletku. Jo, to jsou deníkový záznamy, prostě nějaký epizody a tak dál, nějaký skeče. Deníkovou zápletku, teda nějakou zápletku má ta aristokratka Vlna zločinnosti, to má vlastně s tím vykradením. Ale tady skutečně bude prostě zápletka a ono to, já už jsem nad tím přemýšlel zase, já furt tak jako přemýšlím, to je taková blbá vlastnost. A já jsem nad tím přemýšlel už v podstatě, řekněme, nějakou dobu, a do toho teda a už jsem něco začal psát a za mnou přijeli ti producenti tady z toho filmu, s kterým se znám, a že jestli můžou přijet na návštěvu, prostě přivezli manželce kvítko, mě přinesli nějakou flašku a říkám, to bude něco, to jsou zdraví, co. A oni, jestli bych jim nenapsal scénář, jestli bych jim nenapsal k tomu scénář, já říkám, no ale jako, ale prosím vás a toto a protože Jirkovi se to téma nějak vzpíralo, jak mi řekli, Jirkovi se to téma vzpírá, tady té dvojky. Takže místo toho já říkám, no tak jo, tak já to zkusím. Teď jsem na tom začal pracovat, jako strašný, jako já jsem se to ponořil, prostě jsem mě udělal špatně, dostal jsem arytmii kvůli ním. A,
No a potom jako téma se Jirkovi přestalo spírat, jako jo, ale no a už to není potřeba, říkám, no co to je jako za jednání, jako na to já nejsem zvyklý, to je s prominutím, teď použiju citát paní Tichele, to jak když se reamaluje, jako to se mnou tak nemůžete mluvit, jako jo, jako první mě tady nechat dřít měsíc a pak říct ne, jako. No, takže prostě jsem to nechal a teďka jsem, protože už jsem měl zas napsaný nějaký část toho jakoby scénáře, ale teďka jsem si část toho přepsal už do toho, takže to nejsou jenom dialogy, ale je tam hodně dialogů, který v těch deníkových záznamech nejsou. Prostě v tom prologu. Ano, tam jste to použil. Ale jsou tam i opisy a potom je to taková koláž. Jsou tam prostě zase nějaký, řekněme, záznamy z výslechu a takový věci, nebudu říkat. No, ale k tomu jsem si já pouštěl a to jsem se dostal do té doby, těch gymnaziálních let, prostě ty písničky z těch 80. let, které letěly prostě jako i ty český samozřejmě, i ty cizí, které byly. Mm-hmm. Takže k tomu jsem si to jako v podstatě naposlouchal, a teď, když do toho se chci dostat, tak si třeba, nevím, pustím od Helenky Vondráčkové A je tady léto, to byl strašný hit, jako a mě to tak jako navnadí, jako jo, takže tak, no, jestli to teda vyjde, nevyjde, já fakt jako nevím, já už si přestávám být jako vším jistý. To je to období, ty 80. roky, kdy jste měl kapelu, kdy sám jste hrál v kapele? No, to bylo potom ještě později. Plus minus, ale jako plus minus. Jako, ale ty písničky už tehdy jako vznikaly, jo, ano. ty o těch chorobách a tak. Jako. Znamená, hudba je pořád pro vás jako důležitá. Jo, jako už nehraju, jako to ano. Už nehraju, ani nespívám, ale důležitá, jo, jako poslouchám. Bohužel se naše povídání s panem Kastrálem Evženem Bočkem blíží ke konci, ale ještě chvíli máme. Víte, abych vyhověla tomu a nepřesytili jsme to jenom aristokratkou, právě protože třeba vy sám jste rád i bez toho chvilinku. Co je vaše nejoblíbenější jako kastelánská činnost? Právě ta jiná, když nepíšete, když neděláte promo filmu, když teď opustíme tento svět, tak co je nejhezčí na tom být kastelán? Který moment, která chvíle? Když večer 7 hodin zavřete bránu a nikdo tam není. A nikdo už tam není. To je nejkrásnější moment, ne prostě. Jo. A co jsou vlastně všechno jsou náplně kastelána? Co všechno tam patří? Kdyby třeba ký mladý kluk teď poslouchal a říkal, ty to bych chtěl být někde v klidu na hradě. Tak co všechno, krom průvodcování, třeba psaní knih v čase volném? No tak jako vy jste tam v podstatě takový jako lepší domovník, bych řekl, tam co cokoliv se pokazí, nebo cokoliv a všůr se všechno kazí, do nekonečna prostě něco, a v každý den se něco pokazí, nebo z něco, jako teďka s těma slavnýma prostě počítačama, všechno online, stupenky, zasklekl počítač, klekla síť, všechno, my nemůžeme prodávat, jo, to jsou, jako ne, že bych já to uměl spravit, ale samozřejmě na mě se všichni takže já musím prostě volat, zhánět, ucpe se záchod, to, potom takový ty velký věci, jakože teď jsme spravovali v zahradnictví dílnu, to byla ohromná akce a teď samozřejmě tak jak když stavíte dům nebo opravujete dům, tak víte prostě a ti nemůžou, máte je nasmlouvaný, ale nemůžou a teď ještě nemůžou a potom a teď už prší a furt něco prostě opravujete a správce a furt něco ano. Padá prostě jako jo a furt se něco kazí prostě. Já mám veliký štěstí, opravdu, že já tam mám velmi dobrý spolupracovníky všechny, takže oni už v podstatě spoustu věcí prostě dokážou zařídit sami, takže mě odfiltrujou prostě, že já nemusím kde jakou blbost prostě někde. Oni si už poradí ze vším, já jenom jsou v podstatě jenom takový jako vizionář, jako tam teď by se mělo udělat toto, jako prostě uděláme fasádu a tak, jako a potom takový ty peníze zhánění a jednání jako s našima jako šéfama, tak jako tak to samozřejmě. No a co teď máte jako kastelán za vizi? Dá se to prozradit? Prolog i epilog jsme řekli, takže vaši vizi spisovatelskou víme, ale co teď máte jako vizi kastelán? No tak jako co by to teď chtělo, kdyby to šlo?
No tak teď jako musíme asi na Miloticích, protože respektive všechny zámky na Moravě, jak jsem se tak jako zjišťuju, že všichni opravují střechy a my ne, tak mě to úplně jako prostě rozčílilo. Jak to, že všichni opravují střechy a my ne? No tak příští rok musíme, respektive letos, prostě musíme udělat prostě projektovou dokumentaci na opravu střechy. No a přeci všichni nemůžou, já se nemůžu dívat, jak mají všichni nový střechy a nic, tak nový střechy. Tak já myslím, že jsme to krásně završili, že jsme došli od paty až ke střeše v našem povídání. Já vám moc držím palce, ať se vám večer líbí Aristokratka ve Varu, ať se líbí hlavně nám divákům, ať se líbí vaše knihy. No ať vyjdou ty dvě, jsme na ně zvědaví. Jo, děkuju, bylo to moc příjemný s váma, děkuju. A moc pozdravujte tatínka. Vyřídím s velkou radostí. Krásný den, naším milým hostem byl píšící kastelán Evžen Boček. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.